Geometrie, strana 19, cvičení 3C. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečku. KL je již délka rovná se 12 cm. Na úsečce KL vyznačte bod A tak, aby délka úsečky KA se rovnala 5 cm. Jak dlouhá bude úsečka AL, tak to tady musím pěkně postupně. Narýsujte úsečku KL rovná se 12 cm. Takže délka úsečky KL rovná se 12 centimetrů, pravítko a narysujeme úsečku, jejíž délka rovná se 12 cm, jeden krajní bod, přiložená 0, druhý krajní bod, tak. Označený L, úsečka KL rovná se 12 cm, délka úsečky, pardon. Na úsečce KL vyznačte bod A tak, aby délka úsečky KA rovnalo se 5 cm. Délka úsečky KA rovná se 5 cm. Tak krajní bod K zde mám, přiložím opět 0 a zde ve vzdálenosti 5 cm Označím druhý krajní bod, bod A, a toto je úsečka KA. No, ale to nekončíme. Jak dlouhá bude úsečka AL, čili od tohoto krajního bodu k tomuto krajnímu bodu? No, logicky mně přijde, že když od celé úsečky 12 cm odečtu 5 cm, měla by mě výjít délka úsečky AL. Zkusím to vypočítat. 12 cm minus 5 cm rovná se 7 cm. Zkontroluji měřením. A no výborně, vyšlo to. Čili já mohu napsat, že délka úsečky a L rovná se 7 centimetru tohle bylo zajímavé do toho se puste to si zkuste